Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku, jsem tu dneska opět s Pogem. Ahoj. A připravili jsme si další díl Mindotazu, kde odpovídáme na vaše otázky. Vítáme vás tady u prvního dílu Mindotazu v novém roce, což bychom vám tady rádi hnedka na začátku popřáli všechno nejlepší a spoustu skvělých deskovek, které si teďka nově zahrajete. A my tady máme spoustu dotazů, které jste nám napsali na Facebooku, Instagramu, YouTube, takže se na to hnedka vrhneme. A hnedka ten první dotaz se týká naší oblíbené hry Desítka. Zda chystáme hru jako mobilní aplikaci. Si vůbec víme, jestli něco takového chystá. To je zajímavá otázka, ale v tuhle chvíli nevíme o tom, že by se něco takového chystalo. Nebyl by to ani úkol pro nás, byl by to vlastně úkol pro původního autora nebo vydavatele té hry. Tam jsou relativně komplikovaný nějaký vztahy, protože vydavatel je finský, autor žije v Rakousku a ještě je vlastně zastupuje nějaká firma, která sídlí zase ve Spojených státech. Takže vlastně bych ani nevěděl, na koho z nich přesně se obrátit s tímhle dotazem, ale můžeme ho zkusit předat dál a případně vám dáme vědět. Mm-hmm. A když jsme u té Desítky, tak je to dotaz na případná další slovenská rozšíření a asi to by i o tom, jak se hře daří. Tak hře Desítka se daří dobře, určitě se dá říct, že se jí daří líp v České republice než na Slovensku, takže s těmi slovenskými rozšířeními to je trošku obtížnější. Na Slovensku zatím vyšla kromě základní hry vlastně Desítka Junior a taky Desítka Harry Potter v kompletní slovenské verzi. Jestli bude další rozšíření na Slovensku, vám teď neřekneme. Budeme o tom ještě přemýšlet, ale určitě budou další rozšíření v české verzi Desítky. Pokud jste fanoušci této hry, tak určitě budete mít další a další otázky a na Slovensku ještě tedy uvidíme. A máme tu hned několik dotazů, které se týkají série Odhodlaní, a to konkrétně rozšíření Posily, jak to s ním vypadá, jestli bude, nebude. Taky opakující se dotaz, ale já prosto chápu, že se tam ještě stále ptají. Já bych rád v tomhle směru sdělil něco nového, ale bohužel to v tuhle chvíli neumím. Pořád řešíme vlastně nějaké možnosti výroby a kalkulace na to, abychom tu hru tady mohli prodávat rozumně. Hra se vyráběla v Polsku, vlastně to, co máme, teda to, co jsme měli Normandii a severní Afriku, tak se vyrábělo v Polsku. Tam ale už teďka rozumně prostě to vyrobit nejde, protože kalkulace, které nám o tam přišly, jsou takový, že ta hra by se tady musela prodávat opravdu výrazně dráž než předtím. Takže řešíme možnosti jinde, a to jak na dotisk Odhodlaní Normandie, tak na ty Posily. Pokud to jenom trošku půjde, tak obojí ještě letos vyrobíme, ale úplně vám to potvrdit nemůžu. A tím pádem rovnou odpovídáme i na dotaz, kdyby dotisk Odhodlaní Normandie, takže tedy se tady uvidíme, jak to vyrobu půjde. Řešíme to, je to bohužel komplikovanější, než bychom si představovali, ale ten zájem o to evidujeme a pokud to půjde, tak se k Normandii vrátíme. A když jsme u té série, tak je to i dotaz na nejnovější díl, a to Odhodlaní Stalingrad. Káva, dost jako výjimečná hra v sérii, protože to je fakt velká krabice a funguje trošku jinak. Tak tady neřeknu zatím vůbec nic, ale to si nějak si to vyložte. Rozhodně je to tak, že tam nějaká jednání probíhají a něco se řeší, ale až bude čas, abyste se to dozvěděli, tak vám to rádi dáme vědět. Takže sledujte naše Facebooky, weby, Instagramy, YouTube a dozvíte se to určitě včas, ne tak budeme mít nějaké novinky. Tak, a máme tu dotaz na naši novinku The Wolves, česky bude se jmenovat Vlci, a toto je konkrétně, kdy bude dostupná. V tuhle chvíli vlastně odevzdáváme grafiku do výroby, bude se vyrábět někdy v průběhu, takže bude dostupná někdy v průběhu léta nebo podzimu. Ano, takže pokud se těšíte na naši poměrně z našeho pohledu výjimečnou hru, protože se jedná o area control, kde si půjdete i trošku po krku mezi dalšími hráči, tak se můžete těšit už v tomto roce. Určitě to není klasická Mindok zvířátková hra. Ale zvířátka tam jsou. Ale je to hodně jiná zvířátková hra. Tak, když jsme u těch her, minule jsme tady načali Honeybuzz a je tu dotaz, zda tam nastal nějaký posun.
No, tam posun nastal, ale žádný takový, který by nám udělal radost. Nějaká komunikace tam proběhla, ale pořád probíhá velmi zvláštním způsobem za poslední měsíc, opět bez reakce ze strany původního vydavatele. Řešíme, naše grafika je hotová, odevzdaná, všechno je, ale teď jenom musíme došťouchat toho původního vydavatele k tomu, aby spustil výrobu. Zase, jak budeme vědět něco dalšího, řekneme vám to. Bohužel to u této hry není vůbec jednoduché. A máme tady dotaz na Mars Terraformace Expedice Ares. Jak to vypadá tedy s rozšířeními, jestli je nějaká šance? Tam poslední dotaz byl loni, kdy byl ten první tisk, který jsme nestihli. Tam to nevycházelo a... V tuhle chvíli ani nevíme o dalším možným tisku, takže pokud by byl, ještě se k tomu vrátíme. Ale tady, abychom byli féroví, tak ta šance je relativně malá, protože té základní hry se určitě prodalo méně, než jsme čekali. Takže tady s těma rozšířeníma to bude obtížné. Bohužel. A když jsme u těch rozšířeních, tak tady je dotaz, jak to vypadá se Summoner Wars druhou edicí. Jestli tam vlastně máme v plánu nějaká další rozšíření, případně jak se té edici celkově daří. No, tak tam by šla ta základní sada, ta mistrovská sada, vlastně, kde je 6 těch národů, takže tam té možnosti hratelnosti je poměrně dost. Ale jsme tam v tuhle chvíli někde na hraně. Tady určitě budeme rádi, když se třeba na stejnou věc zeptáte za 3 měsíce nebo tak, protože určitě tady to bude k řešení, jestli budou další rozšíření nebo nebudou, ale rozhodně to není bez šance v tomhle případě. Mhm. A když jsme u rozšíření, tak budeme pokračovat. Je to dotaz na Ark Nova Aquarius, což je vlastně první rozšíření k naší novince Archa Nova, které bylo oznámeno v angličtině. Ale nějaké zatím další podrobnosti, pokud se nepletu, nebyly zveřejněny příliš. No, byly tam nějaké drobnosti, jak to bude fungovat. A musím říct, že už dlouho jsem se na žádný rozšíření tak netěšil, jak se těším tady na to. Takže hned, jak o tom nějaké zprávy budou, taky zase budeme předávat dál. Ale tady můžeme jednoznačně říct, že se plánujeme zapojit do prvního tisku toho rozšíření, který by mělo být směřovaný někam zhruba k veletrhu v Essenu. To znamená, na podzim by měla být k dispozici i česká verze toho rozšíření, pokud všechno půjde podle plánu. A moc se na to těšíme a uděláme všechno pro to, aby to tak bylo. Věřím, že se má na co těšit i fanoušci, tam pokud si správně pamatuju, tak tam vlastně budou nové vodní živočichové, nějaká akvária a budou tam i nové mechaniky, které umožní více rotovat vlastně nabídku karet. Tak a vlastně nějaké nové ty karty akcí, to znamená, že vlastně budou tam nějaké trošku větší variabilita právě v těch jednotlivých hráčských akcích. Ne, že by tam tedy té variability bylo málo v Archenově. Když jsme u Archenovy, tak je to dotaz na případný dotisk, že v obchodech už vypadá přebraná, tak zda je plánovaný a zda bude opět k dispozici i promodeska a za přibližně stejnou cenu. Je to tak, dotisk je vlastně na cestě, v tuhle chvíli se někde nakládá na loď v Číně, to znamená zhruba do nějakých 3 měsíců by měl být tady u nás, takže v průběhu jara by Archanova zase měla být dostupná ve všech vašich oblíbených obchodech. Co se týče té hráčské desky bonusové nebo toho promo herního plánu, tak já nevím ani, jestli se prodával za nějakou cenu. My jsme ho vlastně dávali zdarma těm obchodníkům k předobjednávkám a oni už si to asi každý řešili po svojí cestě, ale můžu taky říct, že dotisk chystáme i u tohohle promo plánu. Bude to zase tak, že ho budeme poskytovat obchodníkům k předobjednávkách, ale zároveň si nějakou část necháme pro vás, který máte zájem a z toho prvního tisku ho nemáte. Takže ano, tohle by mělo být k dispozici a všichni by se k tomu měli dostat, kdo budou chtít, už třeba v průběhu letošního jara. Mm-hmm. To je určitě skvělá zpráva. Další dotaz se týká případného dotisku studené války a hry 1989 Úsvit svobody. Tady je zvláštní, že poslední dobou se dotazy tohohle druhu rozmnožily. Pokud nám někdo řeknete, na základě čeho se nás na tohle opakovaně ptáte, tak budeme rádi za zdroj téhle menší vlny. Ale tady musím říct, že zrovna tyhle hry dotisknout dneska neplánujeme.
Ale zase možná se tam rýsuje něco, co by vám je mohlo připomínat, ale ještě je to docela daleko, takže v tuhle chvíli o tom nemůžu nic víc říct. Budeme opět lehce tajemní. Ne, tady hodně. Potom je tu máme dotaz na Krabsaury, což je vlastně pokračování hry Krabčáci. Už jsme na to jednou dotaz měli, už jsme to vlastně i hráli a testovali tu hru. Je to tak, ta hra se jmenuje Cubosaurus v originále. Je to vlastně hra založená na grafickém stylu hry Krabčáci, ale jsou v ní dinosauři. Tady bohužel ta situace je taková, že i když ta hra krásně vypadá, tak se prostě dobře nehraje. No. A ta hra se těm autorům nepodařila, co se týče toho herního mechanismu, dobře udělat. Takže vlastně jsme se rozhodli nevydat, i když vypadá na první pohled krásně, a nejspíš se naše rozhodnutí v tomhle směru nezmění, pokud se nezmění ta hra samotná. Mm-hmm. Bohužel ty grafika silně předčila herní zážitek. Pak i tu máme tady dotaz, zda máme, nebo jestli bude nějaká hra s traktory, čtyřkolkama, monster truckama, rally nebo rally Dakar. To je hodně široký dotaz, ale asi odpověď je bohužel jednoduchá. V tuhle chvíli žádnou hru zaměřenou tímhle směrem nemáme na očích a nepřipravujeme. A potom je to dotaz na Isle of Cats Explore and Draw, což je vlastně kreslící varianta naší hry Ostrov koček, že místo pokládání dílků se tam zakreslují. Tady jsme se už k té hře dostali, hráli jsme ji, ale zase musím říct, že třeba zážitek z toho základního Ostrova koček vlastně nějak nepředčila nebo výrazně nezměnila. Je ta hra vlastně hodně podobná a přišlo nám, že nepřináší nic zásadního navíc oproti tomu původnímu Ostrovu koček, takže spíš v tuhle chvíli se k ní nekloníme, nemáme teď v plánu ji vyrábět. Mm-hmm. A potom tu máme dotaz na Lands of Galzir, zda je nějaká šance na vydání. To je vlastně taková velká příběhová hra s aplikací. My jsme se kdysi o tom už jednou bavili, co nepletu, a tam si myslím, že se nic nezměnilo. No, je to tak, tam podobně byla možnost nějak tu hru testovat online, ale z toho asi nic úplně konkrétního nevyplynulo, takže v tuhle chvíli nechystáme Lands of Galzir. Mm-hmm. A pak je to dotaz na naši smart hru Dinosauři, zda ještě budou. Já jsem chystal dotisk. Dinosaurů jsme měli hodně a asi už jsme ale postupně vyprodali, takže dneska už možná na trhu vlastně nejsou nebo budou jenom na nějakých zapadlých místech, ale my dotisk tuhle chvíli nechystáme. Chystáme určitě dotisk jiných smart her, chystáme i další nový smart hry, mají tam nějaký moc pěkný teď novinky, takže určitě se dočkáte i nových smart her letos, ale dotisk dinosaurů nejspíš nebude. Mhm. Jak to vypadá se stavem reprintu hry Lovci noci? No, reprint hry Lovci noci se vlastně nikdy nechystal v té původní verzi. Vyšla nějaká nová verze v Německu, kterou jsme měli v ruce a víme, že o tu hru je tady zájem, ale přesto jsme se nakonec rozhodli i v tuhle chvíli nedělat, protože ta nová verze se podle nás úplně nepovedla, a to jak se týče nějakého herního materiálu, tak provedení a taky ceny. Tam vlastně jedná se o malou krabičku a ta cena, kterou nám nabídli, za kterou bychom ji mohli vyrobit, byla fakt hodně vysoká a neodpovídala tomu, co byste za tu cenu dostali. Takže bohužel, i když jsme se o to snažili, tak Lovci noci na naším sítem neprošli ta nová verze a v tuhle chvíli nepřipravujeme. No, bohužel. Mě to třeba upřímně překvapilo, protože když jsem to viděl na stole, tak jsem myslel, že jsme někde objevili nějakou retro edici z 90. A ona to byla ta nová edice. Takže takhle. Je nějaký pokrok, co se týče hry Total War Rome? Pokrok asi konkrétní není. Tam můžu říct, že jsme tu hru poskytli na zahrání jisté skupině hráčů, kteří si hodně užívají tu původní Total War na počítači. A ta jejich zpětná vazba byla poměrně dost negativní. Říkali, že podle nich se ta desková adaptace nepodařila. Takže to pro nás je poměrně silný signál, že bychom měli být opatrní a bezhlavě se do tohohle projektu nepouštět. Nevíme zatím ani o tom, že by se ta hra vyráběla. Konkrétní nabídku jsme nedostali, ale
nevypadá to úplně nadějně. Tam jenom bych chtěl upřesnit, že my tady máme nějaký prototyp a když jsem si dělal ten GameFound, tak to ten vydavatel měnil se tam docela dost těch mechanik, takže nevíme vlastně, v jakém stavu aktuálně ta hra vůbec je. Se měnilo opravdu hodněkrát. Vlastně, když jsme tu hru viděli poprvé, tak to byla úplně jiná hra než ta, kterou jsme pak dostali. A pokud se to měnilo ještě zase znova, tak nevíme moc. No. Ale říkám, tady nějaká testovací skupina, která měla být pro tuhle hru důležitá, tak tu aktuální verzi moc dobře nepřijala. Tak a potom je to dotaz, zda chystáme nějakou další čistě solovou hru. Jsme vlastně vydali v minulosti Nebe v plamenech. Tak tohle je zase dotaz, který se opakuje a tady asi zůstává je velmi podobná ta odpověď. Čistě solovou hru v tuhle chvíli nepřipravujeme, ale řada her, na kterých pracujeme, zase v sobě ten solový režim obsahuje. Takže doufáme, že i nadšené solo hráče dokážeme oslovit tím, co vydáváme, i když to třeba solové hry čistě nebudou. Ano, tam je potom fajn, že i tu hru, kterou si můžete kvalitně zahrát solo, potom můžete zahrát i s kamarády nebo s kýmkoliv jiným. Úplně se tomu nebráníme, i když se veřejně asi ví, že nejsme velcí nadšenci a příznivci těch solových her, takže pokud o nějaký víte, která prostě vám přijde skvělá, určitě nám dejte vědět a my o ní budeme přemýšlet, ale v tuhle chvíli v zásobě žádnou nemáme. Tak, potom tu máme dotaz týkající si naší prosincové novinky, jak se daří smlouvě s Ďáblem a proč se tady o ní skoro nikde nemluví. To je takový dvojdotaz. Nám tam vlastně v prosinci došla jenom část tisku, pokud se nepletu. Je to tak, tam vlastně nám byla dodána nějaká menší část, než jsme chtěli a ta se nějak na trh rozpustila, tak doufám, že už lidi mají a hrají. Jestli se o ní mluví nebo nemluví, to je otázka. Tam tím, že my jsme těch her měli málo, tak jsme uspokojili poptávku obchodníků a poslali jsme ty hry jim, takže nám vlastně ani nezbyly reálně hry, které bychom třeba mohli poslat nějakým recenzentům, kteří by pak o té hře psali. Takže možná to byl důvod, proč se o ní mluví méně, než by mohlo, ale někdy v březnu by nám měla přijít další část toho tisku, tak pak i rozpošleme i mezi recenzenty a třeba se dočkáme nějaké vlny další zájmu. Ale říkám, to, co my jsme dostali, to, co nám z tiskárny dorazilo, tak jsme rozposlali dál, takže určitě se nedá říct, že by se té hře dařilo špatně, nebo že by bylo tam něco s ní špatně. Ta hra je určitě zajímavá, je to taky hodně jiná hra, než vlastně normálně se od nás dá čekat. A lidi, co ji hráli, tak zase jsou z ní často nadšení a že je to něco novýho a něco hodně zajímavého. Jedná se o opravdu unikátní zážitek, tam to můžeme lehce přiblížit. Jedná se o hru, která je pro striktně 4 hráče. A tam vlastně každý má nějakou svou tajnou roli, kterou se snaží, teda vlastně, kde se snaží o něco trošku jiného. Hráči tam mezi sebou tajně obchodují díky mobilní aplikaci a všechno to funguje fakt moc pěkně. Na stole to vypadá krásně. Pokud vás to zajímá, jak ta hra vypadá, tak tady linkneme do rohu odkaz na video, kde ji rozbalujeme, takže se na to určitě můžete podívat. A do budoucna se určitě můžete těšit ještě na více obsahu týkající se tady této hry. Potom tu máme dotaz, zda je možné upřesnit vydání hry Revive. To jsme vlastně oznámili na konci minulého roku a teďka jsme ukázali českou krabici, že se to bude jmenovat Obleva. Tak jedná se o nejlépe hodnocenou hru loňského Veletrhu v Essenu, která se zasloužila spoustu pozornosti hráčů, třeba i na dalších herních akcích, kde jsme byli tady u nás. Tak tam byla tahle hra asi možná vůbec nejhranější. Takže lidi baví, nás taky baví. My jsme teďka odevzdali grafiku kompletně do výroby. V tuhle chvíli započne ten výrobní proces, který zase se završí někdy v létě a potom ještě nějaká doprava k nám, takže určitě se dá počítat s touhle hrou někdy ke konci léta nebo v průběhu podzimu. Tady u nás česká verze Revive pod názvem Obleva, který někdo z vás navrhl na Facebooku. Děkujeme za to. A teďka tady máme ještě dotaz, který se lehce týká tady našich předobjednávek, protože jsme vlastně teďka na začátku tohoto roku ukázali plán na prvního půl roku. Můžete se k nám podívat na web, odkaz dáme tady do popisku k našemu videu a tam se vlastně můžete podívat na všechny novinky, které chystáme a kdy vyjdou. A ten dotaz zní, zda je možné na tyto předobjednávky využít doky.
Zase už jsme o tom tady asi v minulosti mluvili, tohle není otázka na nás, ale vlastně na svět her, který ty doky dneska přijímá a sám si vlastně určuje, kdy a jak je bude akceptovat, co se týče objednávek nebo předobjednávek. Takže tady zase můžeme dát do popisku odkaz na to, jak využít doky ve světě her a tam se potom, když tak s touhle otázkou ozvěte, jim teďka nemáme tady v hlavě odpověď, ale není to vlastně něco, co my bychom určovali. I my tam máme domluvenou nějakou spolupráci se světem her, ale to, jak to konkrétně bude vypadat a jak konkrétně ty doky budou přijímat, si potom určují oni bez toho, abychom to nějak ovlivňovali. A máme tu poslední dotaz. Jaká hra vám vydělala nejvíce peněz? Tipnul bych si, že Carcassonne. Nevím. Záludná otázka. Ale jednoznačně by se jednalo o některou z těch her, které jsou dlouhodobými bestsellery a patří k tomu nejprodávanějšímu na trhu. A jelikož Carcassonne vlastně máme už od začátku v nabídce a prodáváme ho celých těch 15 let, tak by to určitě nemohl být špatný tip. Pravděpodobně se to bude blížit pravdě. Pokud se týká základní hry a všech rozšíření ke Carcassonne, kdybychom to spočítali, mohlo by to klidně být tak, že nejvíc peněz za celou historii firmy vydělala právě tahle značka. To je zajímavý dotaz. Třeba se na to někdy podíváme a dáme ty čísla dohromady. Tak tady se samozřejmě pohybujeme na úrovni nějakých už informací, které třeba nechceme úplně naplno zveřejňovat, ale tady pokud si typujete, že je to Carcassonne, tak určitě nejste daleko od pravdy. My vám děkujeme za všechny dotazy, které jste nám zaslali. Určitě se zase můžete ptát tady do komentářů pod toto video a zase, až se budou blížit další dotazy, tak vám zase dáme příspěvek tady na YouTube, Facebook, Instagram, pod který se zase budete moci ptát. To je pro nás, od nás pro dnešek všechno. My tady ještě máme ale i novinky, které si chystáme, protože jak jsem říkal, tak my teďka máme plán, kde vlastně máme ty hry, které připravujeme a od února nám tady jdou dvě novinky, co se týče Na křídlech hnízdem v Ázii, což je tady nejnovější rozšíření pro oblíbenou hru s ptáčky, které vlastně přináší 90 nových karet, spoustu dalšího obsahu a hlavně možnost hrát ve dvou, než by ta původní hra nešla hrát ve dvou, a teďka je tady nový mod Duet, který tam ještě přidává další mechaniky. A musím říct vlastní zkušenosti, že se hodně povedl a že hodně hezky funguje, takže určitě pokud hrajete Na křídlech právě ve dvou třeba nejčastěji, a dokonce zase je tam je to i vlastně solo mod speciální, zase pro tyhle solo hráče, takže určitě Ázie, hodně zajímavé rozšíření. A pokud třeba zvažujete nákup hry Na křídlech, ale nechcete si rovnou kupovat tu větší základní krabici, tak určitě můžete vyzkoušet přímo tady Na křídlech v Ázii, protože to zároveň funguje jako samostatná hra. A pokud hrajete hry ve větším počtu hráčů, tak Ázie má i mod pro 6 a 7 hráčů, a kde je vlastně novinkou, že dva hráči hrají zároveň, aby se ta hra trošku zrychlila, a vlastně funguje to moc pěkně. Tak to já jsem teda zatím neskoušel, ale určitě pro každého, kdo má rád Na křídlech, tak Ázie je moc hezké doplnění té řady. Přesně tak. Společně s tou Ázií vlastně vychází ještě tady ta velká krabice, což je tady hnízdící box. A je to vlastně krabice, ve které najdete jak to rozšíření Ázie, tak i pořadač na všechny komponenty, které zatím Na křídlech vyšly, a zároveň na všechny komponenty, které vyjdou v budoucích rozšířeních. Tady je určitě dobrý připomenout to, že pokud si chcete koupit ten hnízdící box, už si nepotřebujete kupovat zvlášť to rozšíření Ázie, protože ta Ázie je obsažená kompletně v rámci toho hnízdícího boxu. Takže vám stačí koupit si tam tady tuhle krabici. Pokud vás to zajímá konkrétně, co najdete jak v tom malém rozšíření, tak ve velkém hnízdícím boxu, tak zase tady doložku vydá. Dáme odkaz na obě dvě videa, můžete se na to podívat a předobjednat. Obě dvě tady ty novinky vychází 1. února, takže od toho dne by se měly začít objevovat už fyzicky v obchodech a začít putovat k vám, takže když si uděláte předobjednávku, tak k vám pofrčí téměř okamžitě.
No a potom další novinka, tu je Azul Mistři čokolády, což je čokoládová verze základní hry Azul, vlastně toho prvního dílu. Tak, jedná se o limitovanou edici, což je vlastně taky docela výjimečná věc, kde tady rovnou říkáme, že dojde k tomuhle jednomu tisku a dalšího tisku už se u nás nedočkáte, ale je to tak koncipovaný i v tom celosvětovém vydání, není to něco, co my bychom si tady vymysleli zvláštního. Jinak hrajete stejně jako základní Azul, jenom to všechno vypadá jako krásná čokoláda. Ale vlastně typy a vaším úkolem je tady dělat bomboněru, tady vlastně z těch dílků tam je pokrát, vidíte, že tady ta základní deska je vlastně stejná jako první Azul. Tam je vlastně jediná drobnost, je tam takový mini rozšíření, který spočívá v tom, že ty jednotlivé destičky, nabídky na druhé straně obsahují ještě nějaké speciální efekty, takže to je vlastně jediná věc, která tam je jiná. Můžete vlastně ty destičky použít ještě tady s těma efektama navíc. Ano, tady ty efekty potom slouží k tomu, že když si berete nějaké dílky z té výlohy, tak tam třeba berete více dílku nebo nějak se jako navzájem přemisťují. A pravidla máme online, takže se určitě můžete podívat. A samozřejmě to nejlepší na té hře je tady ty dílky, já to zkusím ukázat na kameru, snad nám zaostří. A vypadají naprosto super, to tady zkusím takhle dát. Samozřejmě uděláme i samostatné video, kde se na to budete moci podívat. A vypadá to, a možná mi to vypadne, určitě pak ukážeme samostatně. Vypadá to samozřejmě úplně krásně, trošku bych se bál, že bych měl tendenci to jíst, takže doporučujeme se k tomu ještě koupit bomboněru jako klasickou. Tak, tohle jsou teďka novinky, které chystáme od 1. února. Na březen potom se můžete těšit na Psí park, včetně dvou rozšíření. Tam už běží předobjednávky, takže pokud vás zajímá Psí park, tak určitě se na to podívejte. Už máme i oficiální unboxing, takže se můžete podívat, co v této hře najdete. Je tam vlastně spousta krásných pejsků a další věcí. A samozřejmě dáme tady do popisku i odkaz na vlastně celý ten seznam her, které pro tady první půl rok a vlastně připravujeme. Tak, to je ze nás teďka všechno. My vám moc děkujeme, že jste se dívali. Věříme, že vás tady všechny tyhle hry budou bavit. Doufám, že se vám odpověděli na všechny dotazy a uspokojili vaši zvědavost. A my se budeme těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj.